Welcome to EA Play, coming to you live from the Novo in Los Angeles. Ahoj, vítám vás u svého dalšího videa, ve kterém se jenom v rychlosti podíváme na tituly, které nám byly letos na EA Play představeny. První hrou, která nám byla přímo na akci představena, byl Titanfall 2, což pro mě osobně není zas takovej velký trhák, protože já jsem si tu jedničku sice zahrál, docela dost mě bavila, ale až příliš mě připomíná Call of Duty a v roce, kdy vyjde pro mě i Battlefield, je to pro mě takovej trošičku titul na vedlejší kolej. Každopádně, co byla velkou novinkou pro tento titul, je single player, bude tam kampaň, ve kterém si právě zahrajete za jednoho z těch vojáků, bude tam nějaký ten v podstatě problém mezi těma mechama. Pokud jsem pochopil správně ten trailer, tak by tam měl být docela velký vztah, jak s tím mechem, tak právě s tím hlavním protagonistou, což docela mě osobně zajímá, a na druhou stranu, jak říkám, Titanfall pro mě není až tak velkým trhákem letošního roku. Další velkým trhákem pro většinu z místního osazenstva, přesně byli jsme v Londýně, město fotbalu, tak byla samozřejmě FIFA 17. Největší novinkou je asi to, že celá tato hra pojede na Frostbite engineu, což je stejný engine, který pohání právě i třeba Battlefield 1, takže si myslím, že ta hra bude zase vypadat o něco málo lépe. Co se tam představilo, je také mod Journey, ve kterém se tak nějak budete moct probojovat skrze ten příběh až do těch největších klubů světa, co bylo taky velkým překvapením a pro mě také jakožto neúplně fanouškem fotbala hezká věc je to, že tam přišel Mourinho, což je samozřejmě jeden z nejlepších nebo spíše nejznámějších trenérů. Osobně se nebudu pouštět do nějaké diskuze, jestli nejlepší nebo ne, ale pro celé osazenstvo to byla samozřejmě super zpráva a strašně jsem si tu atmosféru při představování FIFA 17 užil. Samozřejmě na skoro žádné akci od EA nesmí chybět ani Mass Effect, tentokrát nám byly představeny nějaké nové prvky do Mass Effect Andromeda, což by měl být ten nejnovější díl, ale co jsme se nedočkali, jsou zatím žádné přesnější informace o vydání této hry, to znamená nevíme, jestli to bude za rok, jestli to bude za dva roky. Já osobně doufám, že už to bude v roce 2017 a to hlavně i kvůli tomu, že ten rok budou vycházet ty nové konzole, takže pro mě osobně je to podle mě právě pro BioWare velká dobrá zpráva, protože ta hra vypadá strašně dobře a myslím si, že přestože PlayStation 4 a Xbox One mají docela dobrý hardware, tak na těch novějších konzolích to bude vypadat prostě nádherně a ta hra bude strašně super. Takže já se na Mass Effect nový strašně moc těším, ale bohužel si budeme muset ještě nějakou dobu počkat. Dále potom EA představilo svůj nový program EA Originals, což jsou tituly, které jsou od nezávislých studií, stejně jako tomu bylo tak nějak u Unreal, tak tentokrát představili hru Fi, což je hra ve 3D prostředí, což mě osobně trošičku ubírá na tom pocitu toho si to chtít zahrát. Já mám rád starší od těch nezávislých studií ty 2D hry, jako byl právě třeba Unreal a podobně. Každopádně Fi vypadá docela zajímavě a uvidíme tedy, jak to nakonec bude, jak to bude s hratelností a jak to tedy nakonec vývojáři zvládnou, protože přece jenom 3D tituly jsou o něco náročnější než 2D skákačky, které jsou většinou strašně super udělané a je tam super hudba, takže uvidíme. Potom přišla na řadu Jade Raymond, což je teďka hlavní v podstatě producentka všech těch Star Wars titulů, která má teďka EA pod sebou. Ukázala nám některé nové záběry z některých her, které v podstatě ještě ani nejsou pořádně oznámené. Většina z nich vypadala úplně parádně. Nejvíce mě asi líbila ta hra z třetího pohledu, protože mě hodně připomínala tu zrušenou hru Star Wars 1414 nebo 1616. Vím, že nějaký takový datum tam bylo a bylo to o Bounty Hunterovi, který v podstatě zkoušel dělat tu svoji práci a vy jste na něj hráli, což mě přijde jako strašně super téma, který ještě u nás, nebo spíše v herním průmyslu se Star Wars tématikou nebylo vůbec vyzkoušeno a myslím si, že by to mohlo dopadnout velice dobře, takže uvidíme, každopádně nic pořádného jsme se ze světa Star Wars samozřejmě dočkali. No a posledním titulem na této akci byl samozřejmě Battlefield 1, na ten jsem se neuvěřitelným způsobem těšil a byl jsem strašně rád, že jsem si na akci už přímo tady tuto hru mohl vyzkoušet. Hrál jsem na mapě ve Francii, bylo to Conquest 64 hráčů, neuvěřitelným způsobem jsem si tu hru a těch 15 minut, co jsem to hrál, užil, skončil jsem na 5. místě. Titul jako takovej má opravdu velký potenciál, protože přece jenom první světová válka ještě nebyla úplně tak dobře vyobrazena a přestože to nebude úplně reálně vyobrazena první světová válka, protože tam bude spousta samozřejmě věcí, které třeba v tu chvíli ještě ani nebyly, vím, že tam ty paráky se budou hodně řešit a podobně, tak si myslím, že ten titul má opravdu velký potenciál a myslím si, že DICE se poučilo si chyb z předchozích dílů nebo spíše z předchozích Battlefieldů a spousta těch věcí, které třeba nebyly v těch předchozích dílech a fanoušci je chtěli, tak by právě v Battlefieldu nemohly být, takže pro mě to je asi tak největší hra z EA Play, strašně se na ní těším a doufám,
že i vy si tady tuto hru se mnou potom budete moct zahrát, protože já si myslím, že to bude úplně neuvěřitelný titul. Každopádně pro tady tohle rychlé video už to bude úplně všechno. Já jsem nechtěl dělat žádné velké rozbory, chtěl jsem vám to spíše takhle v rychlosti představit, protože si myslím, že tímhle způsobem si to i vy tak nějak více užijete. Každopádně dolů do komentářů mi určitě napište, která z her se vám z letošního EA Play nejvíce líbila. Samozřejmě můžete také napsat do komentářů nějaké další hry, na které se těšíte, protože samozřejmě v tuto chvíli probíhá i E3, takže akce, na které se objevilo další spousta titulů, a já budu jedině rád, když se podělíte se mnou o nějaké ty vaše nejoblíbenější tituly, na které se opravdu těšíte, a doufáme, že co nejdřív vyjdou. Takže mějte se krásně, doufám, že se vám tady toto video líbilo. Pokud ano, nezapomeňte dát like pod toto video. No a já se nás budu těšit zase příště u nějakého dalšího videa. Mějte se, čau!